Dobrý den, tak dnes dokončíme diferenciální počet. A možná by bylo ale dobré se ještě vrátit k jednomu příkladu z minulé, který sice je poučný, ale na místě, kde jsem ho uváděl, není přehnaně vhodný. On šlo o funkci Tuhle tu. No a my jsme si říkali, uh, Silvestrovo kritérium, jak se na matici, tedy na Hesově matici pozná, jestli zadává pozitivně definitní, negativně definitní nebo indefinitní kvadratickou formu. A potom následoval tenhle příklad, ale tenhle příklad je zrovna takový, že. Uh, nebo že to kritérium na něj není aplikovatelné, neboť on se trefil zrovna do mezery, která těmi třemi případy kritéria Silvestrova není pokrytá. To se může stát, v tom případě musíme ale zjistit jiným způsobem, který závisí příklad od příkladu, jak to vypadá ve stacionárních bodech. Stacionární body tohodle, téhle funkce byly tři, 0, 0, 1, 0 a, a minus 1, 0. Tak a když jsme zjistili hasové matice v těchto bodech, tak ani jedno nevyšlo, že by byla pozitivně definitní, negativně definitní nebo indefinitní. Prostě se zrovna trefil do té mezery. Tak to musíme udělat tedy jinak. Tyhle ty tři body stacionární, když si je nakreslíme, tak oni jsou tady počátek, bod 1, 0 je tady na ose x a minus 1, 0 je tady. Takže oni leží na ose x, tak zkusme se teda podívat, jak ta naše funkce vypadá nad osou x. To znamená, že y dáme 0. To je x na čtvrtou minus 2x na druhou. To je funkce jedné proměné. To samozřejmě zjistíme, jak se chová. Když ji zderivujeme, dostaneme 4x na třetí minus 4x má být 0. Takže tady opravdu vidíme, že řešení jsou 0, 1 a minus 1, což odpovídá těmto bodům. No a když chceme zjistit minimum či maximum, tak to zderivujeme ještě jednou, dostaneme 12x na druhou minus 4. Tak, v bodě 0 je to záporné, takže tady je lokální maximum. Takhle to je funkce. V bodech 1 a minus 1 je to kladné, takže tady ta funkce má uh, lokální minima. Ta restrikce na osu x. Kdybychom si chtěli tuhle tu funkci nakreslit, no tak ona vypadá nějak takhle. Tadyhle. Oh, takhle. Tohle je funkce fx0. No. Tak tady má No, a teď, jak to vypadá opravdu ve dvou proměných? To se liší tím, že k tomu přidáváme y na čtvrtou. y na čtvrtou vypadá jako parabola, je trošku deformovanější. A graf té funkce celé si můžeme představit, že tady na, na ose x máme tady tadyhle to zvlnění a do stran z každého bodu té křivky vychází parabola Y na čtvrtou. Neboli je to takový příkop, jehož dno je na ose X, ale není rovné, je tam zvoněné a z toho dna jdou do stran oblouky téhleté paraboly čtvrtého stupně. Já nevím, jestli se mi to podaří nakreslit, ale asi všichni už tušíme, jak to vypadá. Takhle, takhle tady máme nad tou osou X a ten to dno a, a teď z každého bodu je tady ta parabola. No tak já vypadá tak. Kdo ví, jak to může vypadat? Tak nějak takhle prostě. Možná, že by stálo ještě za zmínku, tohleto je teda uh, graf ne, nebo funkce, která má tady lokální minima, protože to je opravdu dolík i v tom příkopu a tady nahoře je to sedlový bod, protože ve směru toho dna tam máme hrbol nahoru, ale do dostrande parabola y na čtvrtou. Takže je to situace, že máme dvě lokální minima a žádné lokální maximum. Což je něco, co pro funkci jedné proměné ne, nastat nemůže. Představme si, že máme funkci jedné proměné a tady bude v tomto bodě bude lokální minimum jedno, takže ta funkce tady vypadá nějak takhle. Na tomto bodě bude druhé lokální minimum, tak já může to vypadat třeba takhle, No protože ta funkce je celá je spojitá, no tak aby se dostala s cem, tak ono se tady někde musí otočit. A jakmile se tady někde otáčí, tak tam vznikne lokální maximum. Čili u funkce jedné proměny mezi dvěma lokálními minimy musí být lokální maximum. U funkce dvou proměny nic takového být nemusí. Vidíme, mezi lokálními minimy už žádné maximum nikde být nemusí. Dokonce, když už máme představu, jak to vypadá tohle, si můžeme představit funkci, která má nekonečně mnoho lokálních minim a ani jedno lokální maximum. Ten graf je zase takový příkop, jenomže teď to dno není přímka, ale řekněme sinusovka. A když od, ke každému bodu na sínu v tam dáme parabolu do stran, do kolmého směru, no tak vznikne takový příkop, dole je vlnitý a to je funkce, která má nekonečně mnoho lokálních minin, to jsou ty dolíky, ale nemá žádné lokální maximum. Tam ty maxima u funkce sínu vzhledem k ose x nejsou maxima skutečná, protože v tomto směru je to maximum, ale do stran nám vedou, je parabola, která roste. Kdybychom si chtěli funkci napsat, tak je to jednoduché. Vezmeme si sinus x no a přičteme k tomu y na druhou. Do každého bodu sinu grafu dáme parabolu v kolem směru. Ta má nekonečně mnoho lokálních minim. Ani jedno lokální maximum. Takže to byla jedna taková poznámka. No a ještě než se pustíme do posledního tématu z diferenciálního počtu, což je derivace složené funkce, tak bychom si měli říct ještě jednu věc. Ono, diferenciál funkce jsme si řekli, že to je lineární zobrazení, které na vektor h má předpis nám už známý h krát gradient f. Když si to napíšem ještě ve složkách, no tak to je h1 krát derivace podle x1 a tak dále až hn derivace f podle xn, pokud vektor h má složky h1 až hn. My se můžeme někdy potkat ve fyzikální nebo v technické literatuře s tím, že diferenciál se napíše takhle. df je Parciální derivace podle x1 a tady jede x1 plus. A je tady takovýhle součet podle toho, kolik máme proměných. No někdy se říká, že tohle to jsou takové ty nekonečně malé přírůstky a, a ten nekonečně malý přírůstek funkce se takhle z nich složí. A ono o tom můžeme takhle mluvit, takhle volně. Pokud víme, že když se nás někdo zeptá, a co toto nekonečně malé znamená, tak to umíme přesně vysvětlit, co se tímhle vztahem myslí. Pojem nekonečně malý je, je takový vágní, a to nevím, jestli když ho vydělíme dvěma, tak jestli je menší, nebo jestli zůstal stejný jako předtím nekonečně malý, že? tak tomu se vyhneme. Ale tohle má a vysvětlení e, jiné, tedy matematické. Diferenciál je nejlepší lineární funkce, která aproximuje chování obecné funkce v daném bodě. Pokud ta obecná funkce sama je lineární, no tak diferenciál její je ona sama, protože ona se sama nejlíp aproximuje. Neboli, je-li L lineární funkce No tak její diferenciál, takhle v bodě H, je hodnota té funkce v bodě H, je to ona sama. Nebo krátce, když to napíšem, DL je L. Diferenciál lineární funkce zůstává nezměněný. A tadyhle v tom jde o jedno takové speciální značení jednoduchých funkcí. Označíme si x indexem i, že bude funkce, která v bodě h dá i tou složku toho vektoru h. Neboli geometricky to je projekce bodu na i tou souřadnici. Takže kdybychom si to chtěli třeba v rovině, x1 je h1 a znamená to, že máme-li tady bod h, tak podle to je projekce toho bodu H na první osu, tohle je projekce na druhou osu a tak dále. Takže tyhle ty XI jsou projekce. Projekce je lineární zobrazení, protože když si vezmeme projekci na součet dvou vektorů nebo bodů, no tak dostaneme, že to je součet projekcí. Proč? No i ta složka tohodle součtu je HI a KI. I, I ta složka H je HI, No a tady i ta složka K je KI. Takže splňuje, že aplikovaná na součet je součet hodnot. A protože je lineární, tak diferenciál těchto jednoduchých zobrazení, tedy projekcí, jsou oni sami. Když to napíšeme ještě podrobněji, tak diferenciál aplikovaný na vektor H, je tedy hodnota projekce na vektor h, což je i ta složka vektoru h. Tak a teď se podívejme, jak rozumět tomuhle. Tohle to jsou lineární zobrazení. A my tady máme součet lineárních zobrazení s nějakými koeficienty, to jsou tady ty derivace. Takže sečteme-li několik lineárních zobrazení, dostaneme nové lineární zobrazení. A tak tomu musíme rozumět. Protože když tam napíšeme podrobněji, diferenciál na vektor h je tedy... součet těchto výrazů a všechny jsou vyhodnocené na vektoru h. Ale protože dxi je stejně jako projekce, je to hi, no tak tady dostaneme, že to je df podle dx1 krát h1 plus a poslední df podle dxn a n, což je přesně to samé jako tady. Čili tohleto je označení, které je příjemné, protože je takové jednoduché, dobře se pamatuje. Jen si musíme být vědomi, že tady nejsou žádné záhodné, nekonečně malé věci, ale že je to jenom součet lineárních zobrazení. Samozřejmě pro představu, když už víme, co se tady děje, tak můžeme volně říct, no tak jsme si tady posunuli bod nekonečně málo ve všech směrech a, a něco se stalo. Ale není to to, s čím bychom měli u výkladu tady toho vzorce začínat. Tak, no a teď se podíváme na poslední část, a to je derivace složené funkce. Nebudeme tady odvozovat vzorec pro n proměných. A každá proměna závisí na dalších k jiných proměných, protože to bychom tu tabuli popsali velmi rychle. Uděláme si to v příkladu funkce dvou proměných a každá ta proměna bude funkcí jiných dvou. Ten vzorec, který odvodíme, pak snadno budeme vidět, že se zobecní na jakýkoliv počet proměných. Takže mějme funkci fxy. A x bude záviset na U a V, na nových proměných, a y bude také záviset na nových proměných U a V. Když tedy sem do té funkce za x a y dosadíme, tak vznikne funkce závislá na proměných U a V. Označíme si velké f, u a v to je, že za x dosadíme vyjádření přes u a v a za y stejně. No a teď bychom rádi chtěli spočítat parciální derivaci v podle u nebo podle v. Napíšeme si ten vzorec, jak vypadá. jeho vysvětlení, takové slovní, zní celkem přesvědčivě. Proměna u se vyskytuje tady uvnitř toho x a je to tady složená funkce. Vnější je f a vnitřní je x. Tak pravidlo o derivaci složené funkce je, že zderivujeme tu vnější podle x a protože x má v sobě u, tak musíme i vnitřní zderivovat podle u. Ale to u se vyskytuje i tady, y tak musíme člen tenhle ten tam ještě přidat podobně vnější F podle teď y a y podle U. Tak a to je vzorec, který platí. Jenomže toto je matematická přednáška, takže nemůžeme říct, no tenhle ten vzorec platí a vysvětlení žádné. Potřebujeme nějaký argument takže musíme ho tedy nějak odvodit. No tak začneme. Jo, ještě jsem, že podle V je to stejné, jenom už místo účka se objeví písmeno V. Tak začneme derivací parciální podle U. Definice parciální derivace je přes limitu, tak si ji napíšeme. Tak a tady je rozdíl kdy dáme přírůstek do proměné U, y v necháme tedy, a minus hodnota v původním bodě. Tak a teď se podíváme blíže tady na ten rozdíl a zkusíme si ho nějak upravit a pak se teda vrátíme zpátky do té limity. Tak já to označím vězdičkou, a až to tady rozebereme, tak se tam vrátíme. Tak u plus t a v minus f u Tady máme definici. A teď pokud u změníme na u plus t, bude přírůstek v u, tak se to změní tady v těch obou. Takže napíšeme, že to je f a tady je x ale v bodě posunutém u plus tv, y taky v bodě posunutém minus a původní bod, takže x uv, y uv. No, Teď tady máme funkci x, která je v posunutém bodě. Tak se podíváme blíž napřed na tyhle hodnoty funkce x a y v bodech U plus T. A x v bodě U plus T je třeba podle Tylerova rozvoje, nebo a tady dle mě chybí y. V, uv plus derivace ve směru toho přírůstku. Ten přírůstek je uh, plné proměné U, V se nemění, takže to je derivace té funkce podle proměné U krát velikost toho přírůstku, což je T. Já to napíšu teda sem dozadu. No ale protože to není přesně derivace nenahrazuje přesně rozdíl, tak je tu nějaká chyba, kterou jsme si obvykle značili omega, tak tady dáme omega, dáme index x, že to je chyba nahrazení u funkce x. No a o tom omega, o té chybě aproximace víme, že má vlastnost omega x lomeno t lomeno, že je nula. Dobře, stejně tak se podíváme na hodnotu funkce y v posunutém bodě. Funkce y v bodě u plus tv je hodnota v tom původním. A teď zase derivace ve směru toho posunu, což je ve směru proměné u. Takže y podle u krát velikost posunu. No a zase chyba aproximace tu si označíme omega s indexem y a ona splňuje stejně jako předtím, že tento zlomek má limitu 0. Tak, to jsme se podívali tady na ty vnitřky. Abych to nemusel zase dlouze opisovat, tak si něco označíme. Tohle to Tenhle součet si označíme, že to je H1, a tenhle součet si označíme, že to je H2. Takže když se teď podíváme tady na ten náš rozdíl, za posunuté X dáme tohleto plus označení H1 a za Y s označením H2, tak dostaneme tenhle ten původní rozdíl, který nás zajímá, že je tak F, no a teď je to v bodě X, UV plus H1 a Y v bodě UV plus H2, to jsme dosadili sem. No a to tam no, zůstává hodnota XUV a YUV. Takže co jsme do téhle chvíli udělali? My jsme tadyhle ty body, které byly posunuté, nahradili, že je to bod neposunutý plus nějaká ta chyba nebo ten rozdíl. A Dostali jsme tohle. Ale teď tady vidíme, že máme podobnou situaci, ale tentokrát pro vnější funkci f. Tadyhle máme bod xy a tady máme bod, který je posunutý teď v obou složkách. No to my víme, že je to, rozdíl těchto funkčních hodnot je diferenciál na Rozdíl bodů plus chyba. Diferenciál to je a vektor toho posunu krát gradient funkce f a plus omega f. A ta omega závisí tady na tom vektoru, tak já si ho napíšu takhle. Vektor H je, má ty dvě složky, to jsou tyhle ty dvě. A zase o chybě aproximace víme, co víme o všech chybách, když nahrazujeme derivací, že velikost aproximace Je zanedbatelná vůči velikosti posunu. No tak, teď už jsme to rozebrali, snad víc už to nejde. A máme tady teď náš rozdíl, který tady figuruje nahoře, napsaný, jakože to je tento skalární součin plus chyba. Takže vrátíme se teď k té hvězdičce. A zkusíme to dokončit po téhle analýze, co nám tam vyjde. No tak začneme tedy Vězdička pokračuje. Tak to je, a tamhle máme skalární součin, takže to je první složka háčka a první složka gradientu F plus H2 DF podle DY a plus chyba aproximace omega F na posun H. Jo, a to zapomněl jsem, že to je jedna lomeno T. Aha, tak jsem za toho zapomněl víc tady. Za prvé limitu a jedna lomeno T. Jde k nule, tak, tohle je hvězdička pokračování. Tak se podíváme, co tedy uh, víme z našeho rozboru. H je zkrácené označení tohodle, tak musíme se zase vrátit zpátky k proměným x. A y, tak si to tam dáme. To je dx podle du krát t plus omega, chyba aproximace funkce x. To je to h1. A je to vynásobené derivací f podle x. Plus h2. Aha, já bych to teda měl dát takhle. A h2 je d dy podle du krát t plus aproximace omega y bodě t a krát df podle dy. No a ten poslední je, tak já ho napíšu takhle limita ještě omega F bodě H lomeno T. Takže tady máme napsané teď zpátky dosazené, co nám vychází. Podívejme se na tady tu hranatou závorku. Tohle T se nám zkrátí a zbyde nám tady jenom tenhle člen. Omega t, lomeno t, tak já to možná budu začít psát. Tady ten první po zkrácení už neobsahuje t, takže vynásobením tady dostaneme už bez limity, já to napíšu v obráceném pořadí, dx podle du. To je tenhle ten součin. Pak tady máme uh, tenhle součin, df podle dx, ale už musím psát limitu. df podle dx a tadyhle je omega xt lomeno t. Tak to jsme se vypořádali s tím prvním členem. Teď s tím druhým. Když to vydělíme t, tak t se tady zase zkrátí a zbyde nám tady už bez limity součin parciálních derivací. No a s limitou tam ještě zbyde tenhle ten součin lomený tčkem, takže df podle d y a omega y t. Takže tím jsme se vypořádali s těmito členy v hranaté závorce. No a teď je tady ještě zbývá tenhle, tak zatím si ho přepíšeme a pak se na něj podíváme blíž. Omega F na vektor H lomeno T. Z toho posledního výrazu začínáme tušit, že už jsme blízko cíle. Tak co nám tady zbývá? Tak tohle to už je člen, který tam zůstane, s ním už se nic dít nebude, tak si ho sem napíšem. Tohle díky tomuhle zlomku víme, že aproximace je menší v limitě než T, tak tohle to jde k nule. No a tady je funkce, která v na téčku nezávisí, takže máme, to vypadne. Další, další člen je tenhle, ten už taky se nemění a to je df podle dy a dy podle du. No a podobně omega aproximace pro y lomeno t k 0, takže i tenhle ten člen vypadne. Nazbývá no nám tam ten poslední. Naše velké přání je, aby jsme si nějak uvědomili, že i tohleto má limitu nula. Protože pak teda budeme mít žádaný vzorec, který jsme tam na začátku měli. No o tom omega F lomeno H víme, že když to vydělíme velikostí vektoru H, tak bude mít limitu nula. Takže tady to dělíme nějakým parametrem T. Tak musíme si to trošku připravit. Když to vydělíme vektorem H, jeho velikostí, tak budeme vidět, že to je 0. No jo, ale tak, když jsme to tady vydělili a tam to nemáme, tak to musíme taky tím háčkem vynásobit normou. Tak, teď nám tady ještě chybí, že to máme dělit s Já to vydělím absolutní hodnotou a ještě takhle tu absolutní hodnotu sem dám. Vypadá to složitě, ale je to připravené přesně na situaci, o kterých něco víme. Takže je to pořád to samé. A teď co? Tohle to, to jde k nule. Tak to je dobré. Aby celá limita šla k nule, tak si musíme nějak uvědomit, že ten zbytek je omezená funkce. Protože pak součin něčeho, co jde k nule a omezené funkce, jde taky k nule. Tohle to problémy nedělá. Tohle to je plus nebo minus jednička, podle toho, jestli to je kladné nebo záporné, takže to je dobré. <těk> Jak je to s tímhletím? Tak na to se teď musíme ještě podívat kousek dál. Vektor h lomeno absolutní hodnota t, tu absolutní hodnotu jsem tam napsal proto, protože to můžeme teď dát dovnitř. Je to norma vektoru vydělená t. -čkem. No a teď si teda musíme podívat, co to je za vektor, který je tady uvnitř. To je vektor o složkách h1 lomeno t a h2 lomeno t. A já jsem si to tady smazal, co je h1 a h2, tak si to musíme uvědomit zpátky, co že jsme tam měli. To h1 tak já takhle, bylo derivace, čeho? derivace funkce x podle u krát t, plus a chyba aproximace omega xt. To jsme si označili za H1. Tak teď je to tady zpátky. A H2 byla a derivace y podle u krát t plus chyba aproximace funkce y. Takže jak se nám ten vektor chová? Tak za prvé tadyhle to se zkrátí. Takže máme vektor, který má složky dx podle du, to už na t -čku nezávisí, plus omega xt lomeno t, a druhá složka dy podle du plus omega yt lomeno t. Tak a my teď vezmeme normu a díváme se, co se děje, když T se zmenšuje na nulu. Když se T zmenšuje na nulu, tak tadyhle ty čísla, nebo tyhle výrazy na té nezávisí, ty tam zůstanou. Tyhle ty složky, díky tomu, jak se chová aproximace derivace, mají limitu nula. Takže tenhle vektor H T, když T jde k nule, se blíží k vektoru dx du a dy du. Což je pevný vektor sestavený z parciálních derivací a na té už nezávisí. To je dobře, protože tady máme limitu přes t a když nám to na té nezávisí, tak se o to nemusíme starat. Neboli tohleto když t jde k nule, konverguje k tamhle tomu vektoru, ale co je důležité, že teda je to nějaký omezený vektor. Norma tohoto, je, měl jsem napsat normu, tak napíšu normu takhle. Tenhle podíl konverguje k normě toho vektoru, což je pevné číslo, tedy omezené, no a můžeme tedy slavnostně zakončit, to jsem zase přehnal. nula je jen ten poslední výraz, a zbyde nám tam. Tak. No, takže máme odvozené, jak se derivuje složená funkce více proměnných. My jsme to dělali pro ty dvě proměny. Je jasné, kdyby f záviselo na třech, x, y, z a ještě z by záviselo na u a v, tak to vyjde stejně, jen tady přijde další člen df podle dz a dz podle du. Stejně tak si můžeme povšimnout, kdyby například y, které dosazujeme, nezáviselo na u, ale jenom na v, takže buď si toho všimneme, a nemusíme teda tam v tom vzorci dávat derivaci y podle u. anebo nebo si toho nevšimnem a ono to automaticky vyjde, protože pokud y na u nezávisí, tak tohle je nula a tenhle člen nám vypadne. A ještě jedna věc. A Představme si, že x závisí i y jenom na t. Y je taky. Potom funkce tahle je funkce pouze t, když to tam dosadíme. A Derivovat tu funkci podle T, teď už je to obyčejná derivace, nikoli parciální, protože tohle závisí jenom na jedné proměně. Je podle toho vzorce, který máme. Derivujeme f podle x, čili parciálně. A teď derivujeme vnitřní funkci podle T, a protože to už je funkce jedné proměny, tak to je obyčejná derivace. Udělám s čárkou. A podobně pro y a y s čárkou t. No a teď se podívejme na nějaký příklad. To představme si, že máme v prostoru teplotu rozloženou a to rozložení té teploty bude tak, že teplota v bodě x, y, z má hodnotu x na druhou, y na druhou plus z na druhou. Tak a teď se v tom prostoru pohybuje bod po nějaké křivce. A tu křivku si nějak popíšeme, nejlépe parametricky. Takže bod se pohybuje po křivce. Tak křivka bude mít parametrické vyjádření, že poloha v čase T je tak sem dáme sinus, a dáme sem p krát t, aby se nám to lepší. Kosinus p krát t. A z ale bude t na druhou minus 2t plus 2. Tak. Takže v čase t ten bod je tady v tom místě. No a my se ptáme, kde je na téhle křivce nejchladnější místo? Ve kterém bodě křivky je nejchladnější místo? Tak sice k výpočtu tohohle nepotřebujeme vědět, jak to vypadá, ta křivka, ale přece jenom je vždycky lepší se pokusit si udělat alespoň přestavu s hrubou, co se tu děje, protože pak se nedopustíme nějakého banálního omylu. A jak to vypadá? No tak ta křivka. Když se podíváme jenom na rovinu XY, no tak souřadnice kosinus nebo sinus pt a y je kosinus pt má vlastnost, že když sečteme druhé mocniny x na druhou plus y na druhou, tak to dá jedničku. Neboli bod s těmito souřadnicemi leží na jednotkové kružnici. No a když je T0 třeba, no tak X je 0, Y je 1, tak jsme tady. A ten bod takhle pobíhá. A když ten jeden oběh odpovídá, že tady se nám to změní o 2 π čili te od 0 do 2, nebo čas, když uplynou dvě jednotky časové, tak ten bod takhle oběhne kolem a protože té běží pořád, tak to tak obíhá. Ale to není ten bod v prostoru. To je, když si náš skutečný bod v prostoru promítneme dolů do roviny xy, tak tam budou obíhat ten projekce jednotkovou kružnici. To znamená, že když se vrátíme do prostoru, tak tady máme tu jednotkovou kružnici, a protože ten průmět toho pohybu je jednotková kružnice, no tak ta křivka leží na plášti tady toho válce nekonečného. A jak leží? No tak tady je vidět, že zetová souřadnice, čili výška, se nějak mění. To je kvadratická funkce. Když to je jakoby v mínus nekonečnou, tak je nahoře, pak jde dolů, Tady někde má nejspíš minimum. A pak když to roste dál, tak zase kvadratická funkce roste do nekonečna. Takže ono to vypadá tak, že ta, ten bod takhle spadá z nekonečna sem a pak se vrací, ale přitom pořád obíhá kolem dokola. Já teda nevím, jak bych, jestli bych to nějak uměl nakreslit, ale tak, takže na, takhle ten bod jde dolů. Tadyhle se nám třeba takhle obrací nějak a teď už zase jde nahoru. Tak takhle, takže. A, aby bylo. Jo, je to dobře. Takže ten bod takhle nám tady jde dozadu. Teď se zase takhle, tak prostě, no, já nevím. No a takže už asi máme představu, co se děje a tak musíme spočítat nejchladnější místo. No to znamená, že když složíme tu teplotu tady s tím bodem, tak dostaneme velikost té teploty závislou na T, no a my chceme najít minimum té funkce závislé na T. Takže T, když tam dosadíme polohu bodu, a budeme ji derivovat, tak extrém funkce jedné proměnné bude, kdy derivace je nula. Tak podívejme se, jak to je. T závisí na třech proměných a podle vzorce pro složenou a derivaci složené funkce je to, že zderivujeme T podle x a potom x podle T, tak já udělám x čárkou T. Plus zderivujeme T podle y plus y s čárkou podle t a zderivujeme t podle z a z s čárkou podle t. Tak jsme použili vzorec pro složenou derivaci, eh, funkce, derivaci ne, ale složenou funkci. No co to je? Tak to je 2x a x s čárkou je p krát kosinus t plus podle y t je 2y a tady derivace kosínu je minus p krát sinus p tady mi chybí p, plus 2z a, a z s čárkou je 2t minus 2. Tak teď jenom ještě potřebujeme za x tady y na z tam dosadit, abychom měli všechno vyjádřené přes parametr t. Tak 2x to je 2 krát sinus px krát p kosinus px, a pt, pardon. A teď je tady minus dvakrát y je kosinus, takže kosinus pt krát p A sinus píte. Plus. No a z je tam dvakrát t na druhou minus 2t plus 2. A já tedy tu dvojku tady ještě z té závorky dám sem, takže tady dostaneme čtyřku a tady dostaneme t minus 1. No, máme štěstí tenhle ten součin a tenhle ten součin je stejný a oni se odečtou. Takže derivace velkého T je tahle ta funkce. No a my ji položíme rovno nule. Tak za prvé tady vidíme, to je jedna, to je jedna možnost. A druhá možnost je, že se nuluje tato závorka. No, ale jak to vypadá s diskriminantem? Diskriminant je 4 minus 4 x 2, 8. Čili diskriminant je minus 4. Jinými slovy, tohle nulový bod nemá. Takže nám zbývá jenom jedna možnost, že to je jedna teď. No a uh, teď máme dvě uh, na výběr. Buď to zderivujeme ještě jednou a podíváme se v bodě jedna, jestli je to kladná druhá derivace nebo není. A nebo z toho, co se tu děje, a vidíme něco. Ten bod, když se tady vzdaluje potom tom válci nahoru, no tak součet jeho souřadnic se zvětšuje. Zetová souřadnice roste do nekonečna, čili v bodech, které jsou nahoře, ta teplota roste. Čili nejchladnější bod nejspíš bude bod, kde. Máme tady ten nejnižší polohu, nebo aspoň nejblíž k počátku. Takže buď si to uvědomíme a můžeme rovnou říct, no, T1 je skutečně minimum funkce velké T, tady na té křivce. No a pokud si nejsme jistí, tak to zderivujeme. No já nevím, no tak já myslím, že jsme si jistí, že tady je minimum. No a odpověď je, že bod, kde je nejchladnější, je tenhle ten bod pro té rovná se jedné. Takže závěr je, nejchladnější bod, Tak a když to je 1, tak tam máme sinus p, což je 0. Pak je tam kosinus p, což je minus 1. No a když to je 1, tak tady máme kolik. To je 1 minus 1 plus 2 je 1. To je to jedno použití a, a derivace složené funkce. Ale mnohem častější se používá, když chceme napsat nějaký diferenciální výraz v nových proměných. To se používá většinou při řešení třeba diferenciálních rovnic a to parciálních, protože například z fyzikálního hlediska popisujeme něco a vidíme, že tam je symetrie. Buď symetrie osová, nebo symetrie vzhledem k středu, nějaká sférická. No tak v tom případě je lepší celou situaci popisovat ne v kartéřských souřadnicích xyz, ale v těch, které se hodí do té symetrie. V případě osové symetrie jsou to cylindrické, ty potkáme v integrálním počtu. Na případě symetrie uči bodu jsou to sférické, ty taky. Takže pokud máme tuhle situaci, no tak je dobré použít tyhle souřadnice. No a fyzikální zákony jsou většinou zákony napsané jako rovnice s parciálními derivacemi. A když použijeme tyhle souřadnice, no tak tvar těch rovnice zjednoduší. Tak se podíváme na něco, jak bychom si převedli nějaký diferenciální výraz do polárních souřadnic. A tady je dotaz, jak jsme zjistili, že jednotková kružnice. Aha, v minulém příkladu, jak jsme to zjistili. No protože jednotková kružnice jsou body v rovině, jejich souřadnice splňuje, že x na druhou plus y na druhou je jedna. A pokud ani netušíme, proč bychom tohle měli pokládat za jednotkou kružnici, tak si to můžeme dělat takhle. Máme bod xy, jeho norma je odmocněna z x na druhou plus y na druhou. A norma není nic jiného než vzdálenost patřičného bodu od počátku. A to, co je tady napsáno, je, že norma na druhou je jedna. Neboli to je to samé, jako že norma samotná je jedna. Čili to jsou body, jejich vzdálenost od počátku je přesně jedna. Tak, a jo, teď tady k tomu příkladu. Mějme takhle. Přepíšeme výraz df na druhou plus df lomeno y na druhou do polárních souřadnic. tak máme funkci nějakou proměných xy a tady se vyskytuje tenhle výraz a mychom chtěli ho napsat v polárních souřadnicích. To znamená, že místo x a y si zavedeme nové dva parametry a s tím už jsme se tady setkali. Parametry ro a phi. To se připomenu. RO je vzdálenost bodu od počátku a φ je orientovaný úhel od kladné části osy x. Těmito dvěma parametry je ten bod určen, no a převod mezi x a y je tady z toho pravoúhlého trojuhelníku. Tak dobře, tak teď my potřebujeme vyjádřit df podle dx. No, v nových souřadnicích, bohužel tady máme zrovna takovou nepříjemnou věc, kdybychom měli ty převodní vztahy napsané, že ro se rovná nějaká x a y a f že se rovná něčemu, no tak se nám to přímo bude hodit do toho vzorce. Jenomže my to tady máme obráceně. Tak je možné si z těch dvou vyjádřit ro a fi, ale je to nepříjemné. Takže my to musíme udělat trošku jinak. A tenhle ten druhý způsob se bohužel vyskytuje častěji než ten první, takže je trochu prasnější. My se podíváme, čemu se rovná a tohleto f podle rho, tak podle definice je to f podle x a x podle rho a potom df podle dy a dy podle d rho. Tady vidíme, že x a y máme vyjádřené, takže se nám to tam přesně hodí. Kdybychom to dělali obráceně df podle dx, no tak tady budeme mít rho podle x a rho podle y a museli bychom hledat inverzní a to je nepříjemné. Takže co víme, to dosadíme. df podle dx máme a x podle rho je kosinus phi df podle dy a y podle ro je sinus phi. No a teď podobně si podíváme, jak vypadá funkce f podle nové proměné phi. Vzorec pro složenou funkci je podobný, jenom místo ρ teď píšeme phi. Takže zase, co umíme, tam dosadíme. df podle dx. Tak uh, x podle phi, tak tady dostaneme, že to je minus rho sinus phi. A teď tu máme df podle dy a y podle phi je rho cosinus phi. No a teď tadyhle ten prostředek budeme chvíli ignorovat. A máme tady dvě rovnice. A my chceme vyjádřit tyhle ty derivace podle x a y. Oni jsou tady a jsou samozřejmě potom vyjádřené na druhé straně pomocí parciálních derivací, které v tom chcem, aby tam zůstaly. Takže my tady z těch dvou rovnic to df podle dx a df podle dy musíme vypočítat nebo vyjádřit. A to je vždycky stejné, že dostaneme soustavu a ty hledané derivace budeme muset vyjadřovat z ní. Tak jedna možnost je, že vyjádříme tohle z první, dosadíme do druhé, opravíme. Ale protože tady máme síny a kosíny, tak uděláme jednu věc a taky jsme zkušení, že jo. Tak například, když budeme se chtít zbavit tohodle, df podle dx a nechat si v těch rovnicích jenom f podle y, no tak to znamená, že tuhle první rovnici vynásobíme rho krát sinus φ a tuhle tu vynásobíme kosinus φ. Potom tady u toho budeme mít ro sinus kosinus a tady u toho budeme mít minus ro sinus kosinus. A sečtením to vypadne. Takže sečteme a na téhle straně dostaneme df podle d ro krát ro kosinus φ eh, sinus A teď je tady plus df podle d phi, to jsme vynásobili kosínem phi. No a co? Tohle to nám vypadne a teď tady budeme mít df podle dy. A co tady bude? Tady bude rho sinus na druhou plus rho kosinus na druhou. No ale to se zjednoduší. To je jenom rho protože po vytknutí ro tam je sinus na druhou plus kosinus na druhou. Takže tady je jenom ro. A máme první, co ch chceme, že parciální derivace podle y je, tak vydělíme to ro a dostaneme, že to je. Já napíšu tady hle ten sinus dopředu, df podle d ro plus kosinus phi lomeno ro, df podle d phi. Tak. Takže to máme první. A teď tu druhou. Takže když máme první, mohli bychom dosadit a vypočítat, ale už víme, jak se toho zbavovat elegantně, tak uděláme podobný trik předtím. Teď chceme, aby nám vypadly tyhle dvě. No takže to první vynásobíme Rho kosinus fi. A tohle musíme vynásobit minus sinus fi. Protože tady pak bude ro sinus kosinus a tady bude ro sinus kosinus, ale s minusem. Sečtením tohle vypadne a co dostaneme? Tak já to můžu napsat sem. Tohle jsme vynásobili ro kosínem, takže ro kosinus fi f podle ro. A teď tady jsme to vynásobili minus sinem, takže je tady minus sinus fi f podle fi. To máme tyhle ty strany. No a teď tady, tak to jsme zařídili, aby vypadlo. A co budeme mít tady? Tady budeme mít ro kosinus na druhou. A tady budeme mít plus ro sinus na druhou. A to už víme jako předtím, když se to sečte, tak tam zbyde jenom ro. No a tady máme eh, i druhou derivaci vyjádřenou. Zase vydělením ro Dostaneme, že to je kosinus φ df podle dρ a minus. Kde jsem tady? Jo, aha, tam. Jo, už nevím, co jsem tady dělal teďko. Jo, aha, z tady z rovnice vypočítáváme df podle dx, jestli ne, tak. A minus sinus phi lomeno rho a df podle df. Tak. Takže teď máme vyjádřené derivace tyhle ale pomocí nových proměných. Takže můžeme závěr udělat df podle dx na druhou. Tenhle diferenciální výraz bude mít v polárních souřadnicích tvar. Tak já už budu mocnit tohle na druhou a tohle taky na druhou, abychom to zbytečně neoposovali tak tady bude sinus na druhou fí a derivace f podle rho na druhou. Pak tady bude dvakrát součin těchto dvou, což je sinus fí, kosinus fí, lomeno rho a součin f podle rho a f podle fí. No a konečně tam bude ta druhý člen na druhou, takže kosinus na druhou, fi lomeno ro na druhou a f podle ro, ne podle fi. To celé na druhou, tak to nepotřebujeme tuhle závorku. No a teď k tomu přičteme tenhle ten výraz, takže dostaneme kosinus na druhou fi f podle rho to celé na druhou. Minus dvakrát tenhle součin. Aha, tady jsem zaplnil dvojku Kosinus, fi sinus phi lomeno rho a součin parciálních derivací. No a konečně plus sinus na druhou. Fi lomeno rho na druhou a f podle fi to celé na druhou. Upravíme to, co se dá. Tohle to s těmi dvojkami, to jsou přesně opačné výrazy, takže ty vypadnou. Tyhle, ty první, ta má d na druhou, teda druhá mocnina F podle Rho a u jedné je sinus na druhou plus kosinus na druhou. Takže když je sečtem, tak po vytknutí tam bude sinus na druhou plus kosinus na druhou, to je jedna. Čili součet těchto prvních dvou, nebo každého první je F podle Rho, to celé na druhou. A zbývá nám součet těchto, tak tady když vytkneme ty druhé mocniny, tak nám tam zbyde součet těchto zlomků. Nahoře je zase sinus na druhou, kosinus na druhou, dole je rho na druhou, takže nám tam zbyde jenom jedna lomeno rho na druhou a tady je f podle F na druhou. Takže a závěr je, že diferenciální výraz, který máme tady, Polárních souřadnicích vypadá takhle. Je to trochu práce, no ale e, rychleji to nejde. Tak a poslední ilustrace, kterou si uděláme na derivaci složené funkce, e, je takovýhle příklad. Budeme mít funkci dvou proměných, ale ona bude zadána, že to je integrál od x do součiny xy z nějaké funkce gt. Máme zadanou funkci a nová funkce dvou proměných je definována takhle, že ty proměny se takhle objevují v mezích. My bychom rádi zjistili, jak vypadají parciální derivace téhle funkce. Tak abychom se k něčemu dobrali, tak si musíme připomenout, to je určitý integrál. Když si označíme třeba, že velké g je primitivní k malému g, to znamená g s čárkou je malé g, tak si můžeme na chvilku tu naší funkci napsat tak, že fxy je. Velké g, to je rozdíl horní a dolní meze primitivní funkce. Minus gx. Tom nám asi nikdo nebude bránit. No a teď začneme derivovat f podle x. Tak, tohle je složená funkce. Původně to byla funkce jedné proměné a teď za tu proměnou je dosazená nová nové xy, ona závisí na xy. Takže to je g, protože závisí na jedné proměny, tak je to jenom g s čárkou v bodě xy krát derivace toho vnitřku podle x, což je y. Minus a teď to máme stejné. Vnější funkce je g, tak ji derivujeme, ale ona závisí na jedné proměny, tak je to jenom g s čárkou v bodě x. A derivace podle x je 1. No a teď si uvědomíme, že g s čárkou je to původní g, které tam vystupuje v tom integrálu. A máme, že to je funkce gxy krát y minus gx. Takže je výhoda, když máme funkci f zadanou takhle, tak my ten integrál ani nemusíme vypočítávat. Třeba funkce g je nějaká, která snad ani primitivní nemá vyjádřitelnou. Ale my to nepotřebujeme, protože parciální derivace je přímo vyjádřená pomocí funkce g. Takže integrálně musíme počítat. No a samozřejmě podle y je to úplně stejné, g s čárkou xy a derivace vnitřku podle y x. No a tohle na y vůbec nezávisí, tak to je všechno. Čili to je funkce g xy krát x. Takže i v takovéhle formě se nám může hodit derivace složené funkce. Tak a tím bychom zakončili část diferenciálního počtu. A začneme. Aspoň takovou ukázkou s integrálním počtem. <kým> tak, což takový úvod k integrálnímu počtu by měl znamenat? No, zaprvé bychom měli vědět, proč se jí máme zabývat. Máme funkci dvou proměných, tak můžeme ji zintegrovat podle jedné a pak ještě podle druhé dostaneme nějaký výsledek a proč. Diferenciální počet více proměnných jsme dělali proto, že jsme se chtěli dostat k minimu, maximu funkcí více proměných. Tak tam ty derivace jsme potřebovali. Integrálem je ta motivace jiná. A motivace je objem tělesa. Tak dobře, máme objem tělesa. Když budeme, my známe třeba objem krychle, kolik se spočte objem válce nebo koule, ale chtěli bychom umět i obecnější tělesa. Abychom k tomu dospěli, tak musíme vědět přesně, co chceme zjistit, neboli definici objemu. No a co je objem tělesa? Tady to začíná vypadat špatně, protože objem tělesa, No, tak je to jakási míra velikosti toho tělesa, ale to je něco tak vákního, že na základě toho žádný vztah nemůžeme udělat. Tak než teda si tu přesnou definici dáme, to bude asi příště, tak si položme ještě jinou otázku. Hmm. Mají všechna tělesa objem? Tím se myslí, je možné pojem objem zavést pro všechna tělesa, anebo pro některá tento pojem nemá smysl. No, máme v prostoru množinu třeba bod. Objem bodu prohlásíme nula, to asi žádný potíž dělat nebude. Pak můžeme mít v prostoru úsečku, anebo křivku prostorovou. Objem křivky prostorové Prohlásíme taky nulu. Když postoupíme ještě výš, budeme mít rovinu v prostoru anebo plochu, ale objem roviny či plochy prohlásíme taky nulu. Důvod je ten, že všechny ty útvary, ty množiny, které jsme měli, mají dimenzi, čili rozměr menší než 3. Plocha je dvojrozměrná, křivka jednorozměrná, bod chceme-li, nulrozměrný, takže ty budou mít objem nula. Zbývá nám tedy otázka, máme tady rozměrnou množinu, mají všechny množiny objem a odpověď tady je, že ne. Jsou množiny, pro které pojem objem smysl nemá a důvod je ten, že ty množiny jsou příliš složité. Takže příklad takové množiny nenakreslím, ale nicméně aspoň jakousi představu, abychom měli, je. Uh, představme si, máme jednotkovou kouli. Tuhle tu kouli je možné rozdělit na pět částí, a to tak, že když si vezmeme tři z těch částí, hodně je natočíme, a dáme je k sobě, tak oni do sebe zapadnou a vytvoří kouli s poloměrem jedna, ve které nebude chybět ani bod. Vytvoří tohle. A když se vezmeme zbylé dvě části, hodně je natočíme, tak oni také do sebe zapadnou a zase vytvoří úplnou kouli s poloměrem jedna. Takže dostaneme druhou. No, a co teď? Když jsme postaveni před tenhle fakt, že prostě tohle to je možné, no tak jediný závěr, který můžeme udělat, že ty části, na které se ta koule rozpadla, těch pět kusů, jsou příklady množin, které nemají objem. Neboli pro ně pojem objem nemá smysl. Protože kdyby měl, No tak samozřejmě součet velikostí těch pěti objemů dá objem jednotkové koule, a nemůže se stát, aby jenom tři z nich součtu dali zase objem celé koule a zbylé dva zase objem celé koule. Takže kdybychom snad měli ambici umět počítat objem všech množin v prostoru, tak je vidět, že to nejde. Musíme tedy udělat kompromis. A budeme se snažit zjistit objemy takových těles, které nejsou úplně banální, jako krychle, ale přesto nebudou zas tak komplikovaná, abychom narazili na potíže tohoto typu. No a typ té množiny, která nás bude příště zajímat, je taková. Budeme mít v rovině XYZ množinu, která vznikla tak. Tady máme uh, obdélník T. Obdélník T je kartéský součin dvou intervalů. Tak to je on. Tady máme, tady máme A1, tady máme AB1 a podobně. No a teď budeme nad tím obdélníkem uvažovat funkci dvou proměných, která je spojitá na tom té a dáme si nezáporná. Takže graf, kdybychom si chtěli nějak představit, je... No, takový nějaký, takhle to nějak vypadá tak. A to, co je pod grafem té funkce nad obdélníkem, bude typ množin, pro které budeme se snažit zjistit objem. Označíme si m, a protože ta množina je zadaná dvěma parametry funkcí, která ji ohraničuje z dola, a obdélníkem, nad kterým se to všechno odehrává, tak ta množina M je zadaná těmito dvěma parametry, funkce je A když si ji chceme matematicky zapsat, tak jsou to body v prostoru, že pokud ten bod tady máme, promítnem dolů, tak jeho průměr jde v obdélníku. Neboli když promítnem tenhle bod, tak dostaneme jenom x, y, takže průměr toho bodu je v obdélníku T. No a zetová souřadnice je tady odsud od nuly od až do hodnoty, kde se nám zarazí grafem funkce f. Takže z je mezi nulou a fxy. Tak, tohleto jsou množiny dostatečně jednoduché. Ale zase na druhé straně z nich už můžeme poskládat množiny, které budeme téměř vždycky potřebovat u nich objem, tak zase vlastně z tohoto hlediska jsou dostatečně flexibilní. No a jak zjistit objem téhle množiny, to bude otázka příště. To je pro nás vše, pro dnes všechno a naschledanou.